Klubovnu muzea města Ústí nad Labem zaplnily tajemné útěky Mariany H. Obrazy ústecké rodačky, která aktuálně žije a pracuje v Ostravě, si můžete prohlédnout až do 2. září. Je to vlastně podklad pastozní špachtlová technika, proto je tam taková vysoká vrstva a podle úhlu pohledu je tam někdy takový mat, spíš třpit. No a je to z období představ, to jsou všechno představy. No a za dveřma pak je abstrakce, pak vedle led, netopíra, tak to je noční led. No a pak jsem začala tady za mnou a zleva dělat jak reálné zátiší, tak abstraktní zátiší a na těch sloupech mezi okny, tak tam mám dvakrát mrazivou nebo ledovou krásu, nevím, jak jsem to nazvala. To jsou hory různého typu a mezi tím rozkvetlá louka. A vedle dveří to uzavírá vzkaz, kde máme květiny a vepsaný vzkaz o lásce. Prostě to ke mně patří, protože já jsem i poetička, mám už vydaných 5 sbírek. A je tam láska byla, je a bude. Celá výstava Mariany H. vlastním jménem Mariany Horské je prodejní. Kontakt na malířku najdete přímo v expozici. Obrazy jsou z období posledních 6 let, některé ovšem autorka malovala přímo pro výstavu Tajemné útěky. Do budoucna o Mariany Horské za Svobodna Růžičkové v souvislosti s Ústeckým muzeem určitě uslyšíme. Umělkyně zde totiž plánuje autorské čtení ze svých básnických sbírek, kterých má na kontě už 6, a nebrání se ani další spolupráci. Z přístupu muzea města Ústí nad Labem k umělcům je nadšená. Perfektní přístup, prostě nemám co bych vytkla. V každém ohledu vyšli vstříc. Mariana Horská, rozená Růžičková, aktuálně učí na střední škole, kde studenty připravuje k výtvarné maturitní zkoušce a je jim velmi nápomocná v organizování výstav. Zná tudíž mnoho mladých talentovaných umělců a umělkyň, kteří možná jednou budou mít v muzeu města Ústí nad Labem, co by úspěšní malíři, vlastní výstavu.